Automobilový průmysl je hnacím motorem naší ekonomiky s celosvětovým přínosem 2,8 miliardy eur. Automobilový průmysl zaměstnává téměř 14 milionů lidí, z nichž mnozí tráví každý den neúnavně hodiny na nohou. To je spousta potenciálních problémů. Dlouhé stání, bez odpovídající opory vede k únavě a zvýšenému riziku pracovních úrazů. Nemluvě o dopadu unavených zaměstnanců na vaši produktivitu. A bohužel mnohé z dnešních rohoží, které se kupují za účelem zmírnění únavy, způsobují více problémů, než kolik jich řeší. Podlahový systém SafeFlex od Ergo Advantage je řešením bezpečnostních rohoží proti únavě, které dominuje v automobilových závodech již téměř 30 let, a to od výrobců OEM na všech úrovních. Naše rohože mají vědecky navržený kompresní klenutý povrch, který je navržen tak, aby se stlačil, uložil energii a po uvolnění se odrazil. Tím se stimuluje průtok krve a kyslíku zpět do svalů a zvyšuje se energie. Naše rohože se zaručeně nikdy nepomačkají ani nepotrhají a naše patentovaná konstrukce nohou je navržena tak, aby pod nimi mohly vést kabely, což eliminuje nebezpečí zakopnutí. Nyní se podívejme na řešení SafeFlex v různých odděleních automobilového průmyslu. Lisování a obrábění kovů je známé vysokou produkcí chladící kapaliny a oleje. Naše patentované protiskluzové varianty jsou nejlepší na trhu a poskytují nejbezpečnější a nejodolnější řešení rohoží, které můžete najít. Pro oddělení svařování nabízí naše řada Response odolnost proti plameni. SafeFlex skutečně zazáří v montážních prostorech. Všestrannost našich rohoží, včetně několika barevných variant, umožňuje snadné přizpůsobení tak, aby co nejlépe reprezentovali váš provoz. Pro lakovací linky nabízejí naše rohože SafeFlex ESD více než jen ergonomickou podporu. Chrání před statickým nárazem a zajišťují bezpečnost pracovníků, kteří manipulují s hořlavinami přenášenými vzduchem. Při kontrole laku lze naše bílé protiúnavové rohože použít k odrážení světla zpět k vozidlu. Kontaktujte nás pro komplexní posouzení pracoviště nebo pro vyzkoušení vzorků výrobků. Je čas stát pevněji a déle s podlahovým systémem SafeFlex od Ergo Advantage.